Zuzana Malá, Hnutí pro Prahu 11. Výbor pro územní rozvoj se od minulého zastupitelstva sešel 18.5. Projednávali jsme bytový dům Chodov na území Chodovce a dále jsme se zabývali vlastně jednak lokalitou Staré Háje a byla nám představena lokalita Litochleby. Také výbor tedy schválil to, co schválilo dnes už zastupitelstvo, náplň činnosti výboru a bavili jsme se i o změně jednacího návrhu změny jednacího řádu výboru. Tento bod jsme přerušili, protože se u toho nebyla příliš velká shoda a bylo potřeba nějaké vyjasnění. Tenhle ten bod vlastně tam byl zařazen na základě toho, na co upozorňovala tady paní Dolanská na minulém zasedání a na co já jsem třeba upozorňovala v předchozím tedy volebním období, že je určitý problém s tím, jak tedy schvalovat zápisy a uzveřejňovat je potom, že tam není dostatečný čas. Takže to je za mě asi všechno. Trošičku povzdech na to, že jsme se sešli až skoro po půl hodině, protože někteří členové výboru, je to samozřejmě pochopitelné, se ale omluvili až těsně před jednáním výboru a někteří členové bohužel nedorazili ani bez omluvy. A tímto apeluju tedy na všechny členy výboru. Vím, že tam nejsou jenom zastupitelé, aspoň na ty, kteří jsou tu a kteří jsou zastupiteli, aby pokud možno se účastnili výboru, pokud nemohou, aby dali tedy vědět vlastně při tom oznámení. Prosím všechny členy výboru, aby vždy dali vědět, zda přijdou nebo nepřijdou. Nebrali automaticky, že když nedají paní tajemnici vidět, takže přicházejí. A prosím, teďka třeba budeme mít zase, výbor by měl být 19., tak prosím, kdyby všichni mohli přijít alespoň třeba 5 minut před začátkem, abychom opravdu mohli začít, protože většinou je ten program nabitý. Děkuji. A to je tedy za mě vše. Jednání bylo jenom jedno. Děkuji paní předsedkyni Malé s technickou paní Dolanská. Já bych chtěla jenom upřesnit, jak paní Malá říkala o tom, že nechodí členové výboru na jednání, tak já tedy osobně mám 100% účast, ať jsem tedy opoziční člen výboru a musím říct, že bez mě a bez pana Sedeke by ten výbor už několikrát nebyl vůbec usnášení schopný. Takže hlavně ty koaliční zastupitelé nebo koaliční nominanti na ten výbor nechodí a to bohužel tedy i bez omluvy. Děkuji. Prosím o slovo pan předseda Dohnálek. Dohnálek, hnutí ANO. A, tak jak víte, já jsem byl zvolen předsedou kontrolního výboru na minulém zastupitelstvu. Abych zajistil co největší kontinuitu výboru, tak jsem nedělal žádné změny, jak v programu, ani tak v termínu, který byl předem domluven na 31.5. od 17 hodin. Na tento termín si kontrolní výbor pozval 2 hosty, a to radního pro dopravu pana Vrkoče a radního pro bydlení a otevřenou radnici pana Kocourka z Pirátské strany. Bohužel oba hosté se z jednání kontrolního výboru omluvili. Pan Vrkoč se omluvil z důvodu čerpání dovolené, a pan Kocourek z důvodu kolize s konferencí Společné řešení bytové situace v Praze. Mrzí mě, že koalice jednání výboru bojkotovala, že se nechtějí se členy výboru bavit o jejich kauzách, poskytovat nám informace o Sandře a podobně. Jelikož si vážím času všech ostatních členů výboru a zejména tajemnice paní Černé, tak jsem byl nucen toto jednání výboru zrušit. Bez přítomnosti pozvaných hostů se bohužel nic nového neprojedná a obecná diskuze k těmto bodům již proběhla na předchozím jednání. Samozřejmě chápu, že pan radní Vrkoč má nárok na dovolenou,
Nicméně absence pana radního Kocourka, který byl údajně na již zmíněné konferenci mi přijde opravdu jen jako výmluva. Vezmu-li v potaz, že jednání výboru bylo svoláno na 17. hodinu. Nicméně se těmito body budeme zabývat na příštím jednání. Děkuji. Děkuji, pane předsedo. Technická pan Dohnal. Já děkuji, já bych chtěl jenom pana předsedu technicky upřesnit, že pokud někoho pošle, nebo pardon, pozve na to jednání a on má něco dopředu dříve domluveného, tak to není, že to bojkotuje, ale protože prostě nemůže, tak prosím, příště posílejte třeba tu pozvánku 3 týdny dopředu, že na tom programu chcete tohle projednávat, aby ti lidé byli schopni si ty časové možnosti upřesnit. Tak prosím, aby se tady nefabuloval, ale řekl na rovinu, že prostě ti lidé neměli bohužel čas, protože měli něco jiného a předpokládám, že všechno na dovolené, tak nepojede do Prahy na 2 hodiny jednání kvůli tomu, abyste se optali na otázky, které jsou dávno známy. Děkuji. Technická, pan Prokop. Za prvý, být radní je služba lidu, ne zaměstnání, takže nemá nárok na dovolenou. A za druhé, ten termín byl znám dopředu více než měsíc. Tak já myslím, že by to mohlo, pane předsedo, prosím. Dohnal hnutí, ano. Přesně jak říká kolega Prokop. A je to i o prioritách. Dobře, rozumím. Do s představením činnosti... Pane Kocourku, technická? Ano. Jenom bych požádal, nepoužil slovo údajně, na té konferenci byl i pan Sedeke, doufám, že si mě tam všimnul, jako já jeho. No, děkuju. Tak nevím, co tady teďka prosím vedeme za debatu, tak já bych ráda dala slovo panu předsedovi dopravního výboru, ale jestli teda paní Dolanská to má nějak rozumně technicky, prosím. Ano, pane Dohnale, otázky možná jsou dávno známy, ale ty odpovědi ještě ne. Tak děkuji. Zase debata, pan Sedeke. Já jenom fakticky upřesním, ano, je pravda, pan Kocourek tam opravdu byl a to jednání končilo 16.40. Děkuji, prosím pana předsedu Svobodu. Děkuji za slovo, Ondřej Svoboda, klub Praha 11 sobě a zelení, vážené kolegyně, vážení kolegové, rád bych vás nyní krátce informoval o dosavadním činnosti výboru pro dopravu. Tak, výbor pro dopravu měl již 5. jednání, od minulého jednání zastupitelstva šlo o jedno jednání z podnětu OUR se výbor vyjádřil k projektu polyfunkční dům Chodov, a to negativně s podrobnějším odůvodněním vy zápis. Dále byl také schválen komplexní dokument návrh doplnění cyklistické infrastruktury na Praze 11 v roce 2023. Celý dokument najdete na webu městské části jako přílohu k zápisu z výboru. Další jednání výboru bude 28. června a tématem bude doprava v klidu. S hostem, expertem a spoluautorem koncepce dopravy v klidu Prahy 11, inženýrem Horským. Děkuji. Dobře, děkuji. Děkuji všem předsedům za jejich práci i za jejich představení. Na zastupitelstvu a tímto tedy ukončuji tento bod, informace o činnosti výborů.